Ahoj, vítám vás na mobile.cz a zároveň vás vítám na veletrhu CES Las Vegas, protože to je náš první den na tomto veletrhu. A zároveň vás vítám na tiskové konferenci Honoru, kde tento výrobce představil globální dostupnost telefonu Honor 6X. Ten se stane opravdu velkým bojovníkem ve střední třídě, protože stojí 7000 korun a zanedlouho se dostane také do Česka. Tak se na něj pojďme podívat. Honor 6X bude opravdovým tažným koněm značky za cenu kolem 7000 korun. Se jich bude prodávat opravdu hodně a Honor má ambice, aby se jich prodalo celosvětově 20 milionů, což je opravdu už slušné číslo. A má k tomu dobře našlápnuto, protože za takovou cenovku myslíme, že má opravdu velice slušnou výbavu. Má kovový design, kovové tělo, na které je velmi hezky zakřiveno a telefon opravdu dobře padne do ruky a musím říct, že se drží velmi dobře a celkově působí velmi hodnotně a opravdu je dobře zpracovaný. Na přední straně máme 5,5 palcový displej, což znamená, že to není nejmenší z telefonu. Na druhou stranu musím pochválit relativně malé rámečky kolem displeje, to znamená, že ten telefon není nijak přerostlý a stále si ještě zachovává únosné rozměry. Nad displejem potom máme 8-megovou kamerku a samotný displej má potom Full HD rozlišení. Na zadní straně potom máme hlavní lákadlo Honoru 6X, které se v této cenové relaci rozhodně neobjevuje a je to spíš rarita a to je duální fotoaparát. Ten hlavní má rozlišení 12 megapixelů a Honor hodně vyzdvihuje také velký čip, což by mělo zajistit relativně dobré snímky také v noci. No a druhý fotoaparát má potom rozlišení 2 megapixely a slouží zejména pro změření hloubky ostrosti a fotky si potom můžete v prostředí libovolně přeostřovat tak, abyste si mohli třeba zaostřit na něco, na co jste původně zaostřeno neměli. A je to taková zajímavá vychytávka, kterou ale ostatně Honor a ostatně i HTC před ním přináší už poměrně dlouho a není to nic nějak jakoby zvláštního. Každopádně za cenu 7000 korun to rozhodně potěší. Pokud se podíváme na další součástí telefonu, tak zde nic nepřekvapí, 3,5 mm výček samozřejmě naštěstí je a na dolní straně máme ještě klasický micro USB konektor, to znamená, že USB-C si ještě do tohoto telefonu cestu nenašlo. Uvnitř najdeme výbavu, která není vůbec špatná. Telefon pohání 8-jádrový procesor Kirin 655, který tedy samozřejmě je tovární procesor Huawei. Co se týče další výbavy, tak máme 3 GB RAM a 32 GB vnitřní paměti, kterou bude dále možno rozšířit pomocí paměťových karet. To znamená, že si Honor pro český trh vybral horší variantu, protože ta lepší má až 4 GB RAM a 64 GB paměť. Stojí za to říci, že slot, kam si budete moci vložit paměťovou kartu, je opět hybridní, to znamená, že pokud nechcete používat paměťovou kartu, tak můžete druhý slot použít také jako slot pro druhou SIM kartu a budete mít z telefonu dual SIMový telefon. Uvnitř telefonu máme potom baterii s kapacitou 3340 mAh, což je poměrně slušné a mohlo by to značit, že telefon by mohl vydržet zhruba 2 dny běžného používání, ostatně i to Honor slibuje. Já si jsem nepovídal o čtečce otisků prstů na zadní straně, kterou tedy opět je nutno odemykat pomocí ukazováčku v případě, že takto telefon držíte. No a Honor slibuje, že je velmi rychlá a že telefon odemknete už za 0,3 vteřiny. To je tedy Honor 6X v kostce. Já jenom zopakuji, že Honor 6X se bude prodávat i v České republice a to už za několik málo týdnů. A co se týče ceny, tak ta by se měla pohybovat kolem 7000 korun, ale oficiálně to Honor pro český trh oznámí v nejbližších dnech a týdnech. Samozřejmě více se dočtete o Honoru 6X na mobile.cz, zejména v našem katalogu, kde naleznete kompletní specifikace telefonu. No a samozřejmě toto je náš první den na CESu, takže se můžete těšit v průběhu dalších dnů na další zpravodajství a spoustu dalších novinek. Mějte se hezky.